A neměl si dávat rukavici, ty mrtko. Co nemá rukavicu, ty postihnutá hlava. Dávid, rob, čo máš a nerozprávaj. Do špíčů, ty jsi postižený. Vidíme, kto je. Vyber mi hovno stade. Nemám. Pozri, takto s dvoma rukami strč do zádku a vyber si hovno stade, alebo chlpy a zožer. Já ti říkám, že já nemám, já mám čistou Tak vytrhni si stade chlpy a hovno a zožer, mňa to nezaujíma. Jak čumí. Jak čumí. Však ukáž more trošku, nevidíme. Dobre, poprvé hovno tam nemáš, tak chyť, vytrhni mi chlpy z reti a vybavená vec. Vytrhni mi chlpy z reti a daj mi do úst. Ale ukáž, aby sme videli more. Čum, jeden chloup. Zožer. Pochčije se.